Jako hranovizí, tak proč by tady nemohli být černý baroni jako mít výštavu, jo? Já by nás nefotil. Vítám vás na dnešní vernisáži výstavy Jiřího Winkra Neprakty. A vítám tady hlavně paní Danielu Pavlatovou, která je manželkou pana Neprakty. Vítám tady filmaře a geniálního fotografa Pavla Štola. Vítám tady slavného slovutného nepraktologa pana Jaroslava Kopeckého, člověka s neuvěřitelnými znalostmi. Tady hosty, dva velevzácné hosty, ze kterých mám úžasnou radost, a jsou to pan Havlík a pan Pospíchal, skutečný pravý černí baroni. Kteří strávili část vojny na Zelené hoře s Miloslavem Švandrlíkem. Je tady medovina jako občerstvení pro nás, pro všichni, protože pan Havlík je úžasný včelař. Tam tady Vladimíra Fajta. Musím na něj prozradit, že teď poměrně nedávno obdržel ocenění a medaili za dlouholetý protikomunistický odboj. Vážení přátelé, vážené dámy, vážení pánové, mám zvláštní pocity mluvit před takovým publikem. Nejsem na to mluvení tak nějak moc zvyklý. Z toho prvního ročníku těch 30 žáků, tak nás prostě po roce 15 vyřadili. Prostě neobstál jste u pohovoru z občanských nauk a nemůžete pokračovat v lesnické profesi. Osud jsem měl asi jako kolega tadyhle, měli jsme soukromí hospodářství a ještě jsem si zatopil asi u odvodu, uchtěli závazky. Já říkám, stejně se nic nedělá, je to jen papírový, nic si dává nebudu, to tě bude mrzet. A tak jsem potom z té Šumavy byl na Zelený hoře, tady jsem zahradničil. A tak jsem s kefalínem byl přímo na cimře, takže ho dobře pamatuju, Švandrlíka, jo. Když uklízal ty prasata. Prohlášení, které dostal z toho vyšetřování, bylo napsáno. Vzhledem k tomu, že trestný čin pobuřování je promlčen, je hlavní zpráva státní bezpečnosti povinna navrátit spisovateli Švandrlíkovi věc důležitou pro vyšetřování, to jest dva strojopisy druhého dílu černý baron. Toto navrácení bylo provedeno zničením. Ty veselí, co začnu, to je soubor textů, který začal vznikat za první republiky, a je to o tom, jak by text české národní písničky Štálníka Veselí, jak by to napsali jednotliví básnici. První ta je, jak by to napsala Marie Pujmanová. A je to, jak jsem už přesal, je to hodně brtý. Čestné děti v chatrných šatečkách, na boso chodila, Naninka, dívka rozmilá po polích, s košíčkem běhala celý den, doma byl hlad. Pepík syn, kulaka na poli přepadky, košíky poctivost, všechno tam ztratila pro hlávku zelí, únor vše změnil. Na velkých lánech společně zraje pro všechny zelí, kulaci zmizeli, není jich více s úsměvem šťastných, s traktorem jezdí i s malým Pepíčkem. Naninka družstevnice, Naninka družstevnice, Naninka družstevnice.